A víte, co se dělo tady u nás na Instagramu Evropy 2 včera v tento čas? Dobrý večer! A už nám tleskají lidi. To jsou tak... Sotva jsme začali, už nám tleskají. Ty to máš teď jak indiánský šátek, tu roušku. Dobrý Ale to bylo včera. Tak, to bylo včera. Včera bylo včera, dnes je dnes. Dobrý večer. Dobrý večer. Počkej, my si to tady musíme nějak hezky zabarikádovat, ať nám stojíte. My jsme to totiž spustili dřív. Počkej, než to zabarikáduješ, já vám musím něco ukázat, jo. Yeah. Ty jsi to otočil. Tak, to je moje židle. Normálně taková jako kancelářská židle na Instako. A Ondra, dneska. Ředitelská židle, tyjo. Tak. Byli jste svědky rozpadu naší dvojice, skoro. Tak, počkejte. My se tady musíme nějak... Do těch sluchátek to dej, prosím tě, jo? Do těch sluchátek, jo. Se zblázní. Tak přátelé, z ředitelského postu zahajují dnešní Instakolo. Ano! Sluchátka. A jo, hostem dnešního Instakolu bude... Zpěvák. Český hudebník. Ze severu Čech. Konkrétně z města pod Ještědem. Z Liberce. Z Liberce. Můžeme zaspívat jeho píseň, kterou dokonce složil o nás, kdybyste chtěli. Ano. Tak, 3, 4. Fotbal, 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 Ondro, máš na hlavě obal. Fotbal, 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 Petře, ty jsi taky šikula. To je píseň, kterou o nás ten umělec, se kterým se za chvilku spojíme, složil. A nesložil si... to sám, mimochodem, s ním to složil Robin Mood, pojďme mu to přiznat. Hele, taky. Naše Bára Krčmová kouká. Ahoj, Bára, a připojuje se. Hele, Seba, tady to někdo poznal. Tak, jo, takhle. Seba předtím napsal. Host je tady, aha. Já si myslím, že někdo poznal. Tak. Už je tam. Nazdár! Kluci, čau. Ahoj, čau. Čau. Yeah. Jak se máte? Jak se máte? Ale jsem na zahradě, takový hodně malinký. Tvojí domácí? U bara. No, ale je fakt malinká, no. Ale ukážu vám to. Tady mám jakoby stůl. 2000 metrů takhle... čtverečních. No, a to je všechno. A tady vidím. Jinak pozor na sluníčko, je zrádný to sluníčko. Já jsem o víkendu na chvilku vylez a fakt jsem se normálně třeba za 20 minut normálně spálil, jo. Jak jsme zvyklí teďka z té karantény být jenom doma, jediný, co svítí, je televize nebo monitor počítače anebo mobilu, tak pak sluníčko šup a sešlehlo mě to. No, tyjo, já jsem popravdě stával před hodinou, takže jsem ještě venku nebyl, no. Takže jakoby snídám teďka s váma v podstatě. A znamená to, že máš během karantény úplně přehozenou noc a den? Že přes noc jsi vzhůru a přes den spíš? Ne, včera jsem dělal na jedné písničce, měl jsem tady kamaráda, tak se to protáhlo trošku a pak jsme ještě oslavovali, že se to povedlo, víš, takže jsem pak dlouho spal. Co děláte vy, když je karanténa, hoši? První otázce, jednoznačně. No počkej, my se chceme zeptat, znamená to, že... To moderuje normálně. Znamená to, tak že dobře, já tady to volno. Využíváš k nové tvorbě, že píšeš nový písničky? Máme se na co těšit? No, nejdřív jsem vlastně nedělal kluci vůbec nic. A potom jsem vlastně se dostal k tomu, že jsem si postavil domácí studio v 5 letech. Po 6 to postavím, takže teďka doma natáčím a připravujeme nový CDčko, no. Takže jo, mají se lidi na co těšit, teda. Jenom taková technická. Slyšíte mě? Nevím, jestli seš na Wi-Fi nebo na signálu, ale hodně nám vypadáváš, hodně. Možná, že by bylo lepší zapnout to normálně na data. Mhm. Tak pojď, jo, tak jo. Já jsem chtěl jít dovnitř, ale počkej, dám to. Výborně, Seba se přepne, my chvilku vydržíme. Ein, zwei, drei. Yes. Dobrý. Už tě slyšíme, za chvilku se to chytne. Jo? Tak, no, hele, dobrý, máli, už kuchu, jsem tady. No, jo, no jo. Jak si na sluníčku, hnedka je to lepší. No jo. Čili teda, pojďme dokončit tu myšlenku tvojí. Makal si, karanténa a tak dále. Studio, no, doma. Ale jako nepředstavujte si žádný velký studio, jo. Bavíme se o jedný zvukovce, mikrofonu, bednách a to je tak všechno. No já jsem to viděl u tebe.
na Instagramu, že jsi to měl postavený na prkně od žehlení, na žehlícím prkně. No, protože já jsem si objednal, hele, stůl a ono teďka, jak je to takový celý všechno složitý s tím dovozem, tak prostě ještě mi to nedovezli, no. Takže zatím to dělám na tom žehlícím prkně, no. Dobře. Ale je to teda dobrý, já se trošku bojím... No, nebo řekni to radši ty, já jsem chtěl říct nějakou... Máme strašně spožděný, jo, takže to vypadá, že si skáčeme do řeči, jo. My tak vždycky jako čekáme a máme pocit, že jsme ticho, ty nic neříkáš a pak mluvíme zároveň. Ale ono se to chytne, to se jako synchronizujeme. Dokončí myšlenku. No, chtěl jsem říct, že na tom prkně mi to jde docela teďka jakoby od ruky a bojím se, že... až to změním za ten stůl, že to nepůjde, takže možná zůstanu nakonec na tom prkně. To je jak ve fotbale nebo v hokeji, vítězná sestava se nemění, no, takže zůstanu. No ne, tak kdyby náhodou, tak to z toho stolu zase přeházejí zpátky na prkno, to je v pohodě, hele. Víme, že tam to funguje, to je důležitý pro nás jako pro rádio, který hraje tvoje písničky, to je jasný. Hele, možná normálně udělám tu písničku s Robinem, jenom speciálně pro vás. Fotbal. Jo, a že to nahrajeme a uděláme pro vás jako takový dáreček. No, to by mohlo, no, tak to my bychom byli udělat rádi. Radost. To rádi. Mimochodem, takhle, když se spolu bavíme a třeba jste v karanténě a říkáte si, tak už jsme viděli všechny seriály v televizi, tak si můžete podívat, jak jsme se Sebastiánem, který je dneska naším hostem tady na Instacallu, a taky jeho kámošem a naším kámošem Robinem Moodem hráli fotbálek, kde právě vznikla tahle ta pecka a možná, že budoucí fotbalová hymna všech čutálistů, fotbal, to máš na hlavě obal. Skvělá, prostě, no. Teda doufal jsem, že vyhrajem a popravdě jakoby jsem vám nedával moc šancí na výhru, ale překvapili jste, no. On vlastně, Robin, moc jemu nejdou tady ty stolní hry. Víš, on spíš umí s kytarou. Víme, byl problém, teď se to odhalilo, jasně. Tak to video najdete u nás na Evropa2.cz. Já chci jenom připomenout, že diváci můžou psát dotazy na Sebastiána přímo tady do livestreamu, anebo už je psali na Instastories profilu E2.cz. No, tak asi není vidět, jo, ale podívej se, kolik jich tam je. Vyber něco. Tak třeba tady první. Kolik vážíš před karanténou a teď po karanténě? Respektive v průběhu, kolik vážíš? Hele, já vážím asi 73. Podle je to mě. Stejný, nemění se no, to. No, nemění. Hele, tohle je dobrá naopak otázka. Já naopak vlastně každý den jsem začal cvičit, víš, jako by doma, takže si tady dám švihadlo, pak nějaký takový, prostě 25 minut takového cvičení a... Ale přímě se, bo dneska si ještě necvičil, že, když si před hodinou... Dneska, tohle je moje rozcvička teďka. Takže my ti dáme zabrat, tak počkej. Otázka, jo. Chodil by si někdy s faninkou? Jasně, že jo. To je velká naděje pro spoustu holek. Dobrá. Líbí se ti víc brunety anebo blondýny? Jo, to nedokážu takhle říct, jako to prostě... Nevím, jako... To je kus od kusu, věcí, jo. Je to prostě otevřený i pro zrsky. Je to otevřený prostě, no, jasně. Pozor, teď otázka, která se týká jídla, to se mi líbí. Jestli jíš okraje od pici? Jím. Jíš. A jím i ananasovou pizzu. Právně. Právně. A mám jí dokonce rád. Dřív, když jsem chodil jako malý do bazénu, tak se v tom ta pizza v tom bazénu se nemenovala pizza Hawaii, ale Želva Ninja, a to byla právě s ananasem. Jo. Tak už jenom kvůli tomu názvu si zjídával. No. Kterou? Tady třeba přímo Sebastián fanklub se ptá, to je dobrý. To myslím, že s tím souvisí se vším. Plánujete s klukama další homemade písničku? My bychom asi měli připomenout, že tuším včera nebo předevčírem jste vydali takovou domácí cover verzi jednoho toho velkého tvého hitu. Plánujete něco podobného ještě? Hele, no, tak pokud bude vlastně ta karanténa nějakým způsobem pokračovat, tak jsme chtěli, jakož my to vlastně opravdu dodržujeme, takže se nestýkají kluci ani
vlastně spolu, jako by dneska teda si zrovna předali nástroje jako přes okno, ale jako jinak Ondrovi nemůžu ani nahrávat, takže chceme takhle udržovat tu aktivitu nějakou naší hudební a z toho důvodu jsem si taky koupil ten mikrofon, abych mohl prostě pracovat, že jo, když nejezdíme Kondrovi do studia. Hmm. Tak, že budeme vydávat, jakoby, dokud to nějak bude tady takhle. Hmm. Jo. Jak moc ti vlastně tady ty opatření kvůli koronaviru zasáhly do koncertování? Protože to by se jednak zrušila tour z Mandraže, tam ten důvod byl kvůli Víťovi, že Mandraže se zkrátka rozpadly. Měli jste i přesto naplánovaný nějaký koncerty, které odpadly? Hele, já už vlastně jsem v takové karanténě domácí jakoby od listopadu. A vlastně přišlo to úplně v nejhorší možný období, kdy vlastně mě s klukama začíná sezóna v dubnu a je až do listopadu, takže tady v té době přijdeme o hodně, hodně moc koncertů, nebo zatím to tak vypadá, takže vlastně duben jich za stolik nebylo, třeba 4, ale pak už to je blbý, protože vlastně i jako z hlediska finančního je to tady ta práce jakože sezónní, takže pak z těch peněz vlastně zase od listopadu do dubna jakoby žijem, že jo, takže prostě teď je to takový blbý, no. Sebo, my ti můžeme slíbit, že teď, jak půjdeme do éteru, zahrajeme tvoji písničku jednou, ať nějaký ty tantiemy aspoň přijdou. Jo, jako děkuji. Já právě na vás spolíhám, proto jsem jakoby, proto chci tu písničku složit o vás, aby vlastně jo, jste měli důvod jí hrát. Vlastně. Ale až bude nejhůř, až tady nebudeme v rádiu, že třeba onemocníme nebo něco, tak budeme chodit k tobě teda. Na jídlo. No, všechno. Tak jo. No pozor, s tím totiž souvisí další otázka. Jestli máš v plánu nějaký koncert ve Zlínském kraji, přijde mi, že tu býváš málo kdy. Třeba my víme, že třeba v březnu, ani v dubnu tam neplánuješ asi koncert, ne? To asi myslím, že ne. Takové. Ale já teda z hlavy vůbec, jakoby, vím, jak jste to teď mysleli, ale jakože z hlavy nevím, jakoby ty místa to bohužel si nepamatuju, ale jakoby zrovna v této oblasti podle mě hrajeme jakoby docela často, no. Fakt? No, protože když se vezmeš Liberec přes celou republiku takhle až Zlín, tak to je jako kus cesty. Je to třeba tak, že si vybíráš i hraní, aby to bylo blízko k tvýmu domovu, nebo naopak, jako jezdíš křížem krážem a nehraje to roli? Ale my to právě máme jako tak, že my hrajeme hodně na Moravě, no. Jakože prostě ani jakoby nevybíráme se to, spíš čekáme, kdo si vybere nás a když už se někdo vybere, tak prostě na té Moravě to celkově jako mi přijde, že jede víc ta kultura, takhle jako festiáky a tohle, jo. My na Moravě jsme kulturní lidé, my máme hudbu rádi. No, tam je veselo, no, na Moravě. Jasně, navíc, když se pije, tak potom lidi rádi zpívají, viď? No, přesně tak. Tak počkej, tady je taková pěkná lidská otázka. Jestli chodíš někam na procházky během karantény? Jo, jako tady v kousek chodím na pole, když jsem měl doma psa. Teďka už jsem ho vrátil zase k mámě, nebo takhle vrátil. Ona byla u mě máma, protože jsem nechtěl, aby byla někde jakoby mezi lidma, protože bydlí v paneláku. Tak jsem ji vzal sem, ale pak vlastně po pár týdnech jsme zjistili, že už je to prostě znát, že spolu delší dobu nebydlíme a že je potřeba prostě mít to soukromí každý svoje, takže zase už jsou zpátky, ale přijedou na návštěvu. Takže do té doby, co tady byli, tak jsem chodil venčit psa tady na louku. Tam jsem ho pustil na volno, on teda jakoby moc neposlouchá a teď už ani moc neslyší, protože mu je 15. A jakoby 15 našich. A takže už je hodně starý, no. Tak se ho tam vždycky pustím, aby se vyvětral a tady to. Mě strašně baví to tvoje upřesňování. Je mu 15, jako 15 našich. No, protože kolik to je vlastně? No, říká se, že první rok se snad nepočítá a potom je to krát 7 všechno. No, tak je to prostě, je to hodně, no. Prostě, no, už mu je hodně. No, takže už vlastně. A teďka vlastně jsem si všiml,
že třeba když tady spal na gauči, že už mě jakoby ani neslyší, když třeba v noci jdu kolem něj, jo, že vlastně, a pak když ho třeba probudím, tak úplně už je rozespalý prostě děda, no. A byl to frajer, jako, velký. Ještě to je. To ještě bude. Jak ty vlastně vnímáš tu situaci kolem koronaviru a kolem toho, co se děje? Protože my jsme se o tom bavili už i s Ondrou, úplně jako bokem, ale teď to vlastně můžu říct, že ty to vnímáš strašně jako vážně, že zatímco všude jako jeli fóry, sranda a tak dále, zlehčování ty situace, tak ty si říkal pozor, je to jako vážná situace. Nám dokonce Adam Mišík říkal, že zhovaroval s předstihem, ano, a že díky tobě si nakoupil zásoby rýže, konzervy a těstoviny. A toaleťák. No, tyjo, máte pravdu, já jsem vlastně, já nevím, jako já bych neřekl, že někdo, protože někdo to nazýval jako občas ty věci, jako že to je nějaká panika, že až panický jako nějaký opatření, ale já spíš jako si myslím, že mezi nějakou panikou a nějakou jako opatrností nebo tím, že si odůvodníš nebo připravíš se na tu situaci, že to je jakoby značný rozdíl. Já jsem jako pár lidem jsem říkal třeba už někdy v únoru, že to bude někde nějaký problém a že to takhle skončí, no. Takže jako beru to tak vážně, ale popravdě už jsem tady taky měsíc a půl jsem se jakoby viděl s nějakýma kámošem, ale do té doby jsem se s nikým jakoby neviděl, měl jsem tady tu mámu a teď jsem se udal nějaký jako už taky trošku, prostě viděl jsem se s tím kámošem, no tak. No a co tě takhle varovalo, jako sledoval jsi situaci v zahraničí a na základě toho si no. Že je potřeba se připravit. No, tak jako říkal jsem si vlastně, proč vlastně by se to mělo vyhnout jakoby naší zemi, když je to všude jakoby jinde, jakoby. A právě i mezi mýma kámošima byly různě takový ty lidi, který prostě takový, jak si z toho dělali furt srandu do poslední chvíle a takový, že to je chřipka podobné věci. A pak vlastně, když se to tady začalo dít, takže on najednou úplně byl vystrašený, začal mi psát teda, jako věci se děje a tohle. No já nevím, no, tak je to takový, prostě je to nepříjemný, jakože přijde mi, že ta zodpovědnost, jako jestli můžu pro to něco udělat, chovat se zodpovědně, tak jako to udělám, jakoby, i když to je to nejmenší, co můžu udělat, tak prostě to udělám, no. Než abych to musel naopak, jakože budu chodit někde. No, ne, rozhodně. Víš, jako rozhodný názor. A myslím si, že to takhle, ale pak začali vnímat vlastně už všichni, že to vlastně není až taková sranda a díky tomu jsme teď, jako národ, tam, kde jsme byli. Že my si furt malinko říkáme, že jsme, nebo já to tak cítím, jo, že říkáme, jo a tady, hele, na západě od nás mají tohle a na východě mají zas tamto a najednou se ukazuje, že vlastně my jako Češi jsme si dokázali poradit, nebyly roušky, tak jsme si je prostě ušili, zvládli jsme to. To je pravda, no. Když bylo potřeba, tak jsme to prostě všechno dokázali a teď je nám, to nechci jako přehánět, beru to se vší vážností, ale teď nám jako není tak špatně. Jo, souhlasím, no. Myslím si, jako, že to je docela ještě únosný, jakoby vlastně. Mohlo by to být horší. Tak, chlapci, od vážného tématu, které jsme krásně rozebrali, jdeme k něčemu rychlejšímu. Máme tady 5 rychlých otázek na Sebastiána. Poprosíme o 5 rychlých odpovědí bez myšlení, co tě napadne jako první, jo? Zdolení první otázka. Co aktuálně nejvíc paříš na PlayStationu? UFC 3. UFCčko? A ještě FIFU. Umím FIFU. Dobrý. Trošku. Dobrý. Novou a nejnovější hraješ? No, nejnovější. OK. Nejnovější. Jistě, pardon. Nejnovější, ne. Počkej, ale jako 19 jsem uměl líp. Jo. Ale to tu mě novou. Mě to vždycky přijde. No, stejný. Je, no. Jakože tam myslíš, že prostě 19 je tam 20. No, je to taky. A to je hlavní rozdíl. A potom tak nějaký v té hratelnosti tam je, že jo. Jiná fyzika. No, je to takový, okay. Tam to bylo, víc jsem se na to navyk, ale to je jedno. Dobře, nejoblíbenější fotbalový tým, když jsme u toho fotbalu? Asi Barcelona.
OK. Co si aktuálně Sebastián zpívá ve sprše? To já si moc jakoby nespívám ve sprše, ale zpívám si jako furt, jakože celý den, a to si zpívám třeba Capaldiho si zpívám, nebo Aerosmith a takhle prostě. Dobře. Co mě napadne, co zrovna slyším. Mám rád Dua Lipu, teďka poslouchám Dua Lipu docela. Mm-hmm. Za co teď v karanténě utrácíš nejvíc peněz? Tak teď jsem dal nějakou investici do toho studia. A jako jinak za jídlo, protože já jsem vlastně si i objednával jídlo, jakoby, jakože na dovoz. To je běžná věc v dnešní době. On se zase on nerozhodil. Já jsem si objednával to jídlo a ten dovoz. Na dovoz, no. Hele, ale počkej, a objednávám si to jídlo. Nevím, to je 3 týdny zpátky a hrozně se těším na bramburky. Jakoby extrémně se těším. Takže dovezeš 6 tašek, prostě koupuju si na další dobu jídlo. A jediný, co tam nebylo, byly ty chipsy. Takže 3 týdny jsem čekal na další nákup. A zase, a velmi si tentokrát těch chipsů víc, 4 balíčky jsem si vzal. A zase jediný, co nebylo, byly ty chipsy. Tyjo. Takže říkám, já do toho krámu snad budu muset jít. Tyjo. Takže co Sebastiána nejvíc tráví během karantény? Chipsový? Chipsový nedostatek, no. Chipsový nedostatek. Okay. No a poslední otázka. Co je tvoje nejlepší jídlo, které umíš uvařit jako majstrštyk? Hele, já umím dobře těstoviny, jakoby různý s omáčkama a takhle, no. Boloňský špagety, okay. Ty umím dobře. Pak umím tuňáka na citronový trávě. Nekecej. No, opatrně, jako, paši. Tuňáka na citron, to my se někdy stavíme, to my se stavíme. No a počkej, a to je první druh receptu, je na citronový trávě a druhý je na citronový kůře. A to je rozdíl samozřejmě. No, to je rozdíl, jako protože jsem to splet, není to na trávě, je to na kůře, ale na trávě to zní možná víc. Ale že citronová tráva je taky, abych nebyl jako blbec, který dělá. Jo, z toho se dělají, nebo jako pil jsem limonádu z citronový trávy. Jo. A byla to citronová tráva? Byla, no, doufám. Kluci, slovo tráva už bych na tom live streamu neříkala radši. Sebo, my ti poděkujeme za tvůj čas, protože my už budeme muset běžet do éteru. Kluci, díky. Díky, že ses věnoval nám a posluchačům, divákům Evropy 2. Díky. Chtěl by si na závěr něco vzkázat, nějaký poselství českému lidu? Tak jo. Kluci, chtěl bych vám poděkovat, vám dvou, ať vám to hezky dneska jde, uteče vám to, jste šikovný. A pak bych chtěl říct všem, co mě teďka poslouchají, že věřte, že to bude dobrý, že to vím, a já když něco vím, tak se to vždycky stane. A je to. Krásný. Tak děkujeme Sebo a hodně zdraví, měj se. Tak děkujeme. Dík, čau. A žijou chipsy, čau. Čau. Ježiš, to bylo dobrý. Chipsový král Sebastián má další Instakol za sebou. Takže chápeš to, že on si objedná 2x chipsy, už 25 balíčků a oni mu to nedovezou. Smoláš. Tak, jak bylo řečeno, jak už říkal Ondra, my se teďka zbalíme, jdeme vedle a vysíláme od 18 hodin do 20 hodin. Večer na maximum, tak ahoj.